obchodním centru Olympia se konala další autogramiáda BK Mladá Boleslav. Kromě reprezentantů a nemocného Jakuba Klepiše tu byl kompletní A-tým. Dále stánek fanshopu a doprovodný program. David Činčala nám prozradil, že už ho brzy uvidíme opět v zápase. Tak jak jsem říkal, už jsem začal od dneška vlastně trénovat s týmem, s klukama naplno, takže v té repre pauze bych chtěl pořádně potrénovat a doufám, že už budu připraven do zápasu. Kluci hrajou výborně a jak říkám, budeme to chtít gradovat, aby to vlastně v tom playoff vyvrcholilo ten náš výkon a tam se to všechno rozhoduje, takže teďka ještě nějak dobře dohrát ten konec roku a nebo vlastně konec sezóny a potom co nejdál v playoff. Také David Bernat na ledě několik zápasů chyběl. Tak teď naposled mě skolila nějaká viróza, válčil jsem s horečkou trošku, takže to bylo nepříjemný, ale už jsem zdravý, už trénuju s týmem, takže doufám, že co nejdřív budu moct zasáhnout. Obránce Martin Ševc si po příchodu z Liberce rychle získal fanoušky. Také rozdával podpisy a se všemi se ochotně fotil. Tak je to super, tak kvůli hlavně těm fanouškům to hrajeme, takže si to užíváme samozřejmě, hlavně aby si to užili oni. Bruslaři se po reprezentační přestávce představí 12. února na ledě Třince. Do konce základní části zbývá odehrát 9 zápasů.